České Vánoce se vrací na Kladno. Divadelní zpracování známých i méně známých kolet na pozadí ladovských obrázků vzniklo před mnoha lety právě v Kladenském divadle. Tenkrát v Středočeském divadle Kladno, dnes městském, pak měla pauzu po odchodu bývalého uměleckého šéfa Petra Svojtky. Hrála se pár let v městských divadlech pražských a předloni se vrátila zase zpět na domovskou scénu městského divadla Kladno. Představení překvapí všechny diváky, zdaleka totiž není jen pro děti. Je i pro děti, i pro dospělé. Myslím, že na tom taky vyrostlo několik generací dětí, které si tam zase najdou něco jiného, čerta, anděla, zajímavé obrázky. A kdy se České Vánoce vrátí do Kladenského městského divadla poprvé? Doufám, že 28. listopadu, kdy máme obnovenou premiéru. A pak se hrajou během prosince mnohokrát. Pokud tedy do plánu nevstoupí pandemie, mají se nejen kladenští diváci na co těšit.